Ahojte, tady je Michal, vítám vás u 102. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle dokončíme takový stavitelský miniprojekty, který mám, a to je ten park, který je někde tamhle tím směrem vzadu, ale předtím bych chtěl ještě malinko vám tady něco říct. Vy, kdo jste na Facebooku, tak jste to viděli. Dneska máme... počkejte. Jo, čtvrtek, 6. srpna, teďka je aktuálně 3:45 odpoledne a včera jsem na Facebook, kdo není na Facebooku, tak se určitě podívejte, popřípadě si tam dejte like, abyste mohli sledovat moji průběžnou aktivitu na Facebooku, tak odkaz na stránky já se tady v popisku videa, ale říkám, kde je na Facebooku, tak to vidí, dával jsem tam včera, čili to je na 5. srpna video, večer jsem ho tam dával nebo na večer a bylo to video, že prostě tam jak vidíte Iron Glen Farm, tak tamhle ten roh tam nebyl, tamhle ten roh tam nebyl a tady prostě byl takový čtverec, tady se to zatáčelo u Birch Forestu a vedlo to někde až tady, tady takhle nějak pod tu horu, takhle prostě obdélník, no takový do Elka to bylo a prostě chyběly mi tady čanky, prostě uříznutý úplně rovně, přesně na bloku říznutý a prostě díra, díra dolů, ani bedrock nebyl, prostě byla díra dolů až do voidu, takže jsem psal na Facebook. Takže jsem to natočil na... Natočil jsem o tom video, asi 11-minutový, dal jsem ho na Facebook a já jsem se ptal, aby mě s tím někdo pomohl. Já ten svět naštěstí dělal zálohovaný. Já potom, co jsem mi v loni, v červnu, smazal tam, smazal ten první svět, ten koneční série, tak jsem si... Tak si ho teďka pokaždé, když tam něco udělám, tak si ten svět zálohuju. A prostě... Jsem si jenom přetáhnu zálohu a bylo to zase všechno v pohodě, ale to byla tady prostě říkám díra. Cesta byla prostě useknutá nám někdy od těch redstone lamp, až tady pod ty redstone lampy to tady vůbec nebylo, to prostě chybělo. Gravín byl useklý, stáje byly useklý, Ironclad farma byla rozseknutá. Prostě to tady úplně chybělo, prostě přesně nám bylo všechno useklý. V tom místě, no však říkám, kdo není na Facebooku, tak v popisku videa zase budete mít odkaz, takže se vám klidně na to video můžete podívat. Tak jo, klidně se vám na to video podívejte, prostě... Abyste viděli, jak to tady vypadalo. Prostě nic tady nebylo. Prostě nic nebylo. Tohle tady vůbec nebylo, ten zabíjecí systém, nic. Prostě tady byla díra dolů až na bedrock v těchto těch místech. Ale začínalo to, že tady nebyl ani tady ten roh toho kravína, někde tady. Tohle tady nebylo a až tady pod ten kopec to nebylo. Jo. Říkám, kdo není na Facebooku, se určitě pojďte. A ještě když byl takhle mluvit o novinkách, tak zase vidíte, mám 116. level, zase jsem chvilku stál u Gold Farmy. Chtěl jsem zase nějaký zlato, tak jsem si nějaký nafarmil. A tam teďka tuším jak měsíc taků těch zlatých ingotů dole ve skladě, takže... No, kuřátka. A tady ta velká slepice je naživu, proč? No, to je kuře. Akorát tady jde rozeznat. Ale výborně, tady aspoň nic kuřat. A to je panečku, něco je pěkný. Už tam je přesak kuřat. Výborně. Výborně. Jo. Takže skočím pát, tady jsem třeba asi nějaký skeleton. Teďka se na to vrhneme, já jsem chtěl prostě říct tady o to, o té díře. Tak, ještě se tady přepaluje něco. OK. Takže já si naberu věci, půjdeme do pekla a začneme asi, dneska to chci dodělat. Takže tam postavíme most přes tu řeku od toho portálu a uděláme tam tu cestu k tomu mostu. Takže budu potřebovat určitě nějaký dřevo. Takže si vezmu nějaký dřevo. A chci si s tím mostem hodně vyhrát, takže. Protože tady mám 3. To mě stačit nebude, ale já tuším nějaký tam mám. Ale pro jistotu si vezmu. Klasického dřeva taky moc nemám. Smrkovýho si tady... Radši si takhle dva taky vezmu, těho 39 tady nechám. Břízovýho si radši taky takhle vezmu stak, slyším pavouka. A to se mi kurňa nelíbí. Ty plotky, to vím, že tam jsou. To je dozvala, o který vím, že tam je plotky. Břízový, to jako vím, že tam jsou. Ale tady je pavouk. On se topí ten vůbec. Ach já, umřel. Vůbec. A já jsem vyspawnoval v mý krásný fontáně. Ok, jo, co ještě budu třeba? Tady už odsud nic, takže... Můžeme jít na to, plotky tam jsou. Ok, jdeme na to.
A vidím, že mě to bude portovat, co tady ještě na něco mrknu na tabletu. Ne. Neodepsal. Nejdo. Takže, ale to tímhle těžně nevím, že tady musím udělat ukazatele. Tak pojď. Skáky, skáky, koro, skáky. Já vím, že to zatím moc neseká, já už jsem to zakřik. A zatím to jede na 35 fps. Dobře, já to kreslám 29 a už to asi jede normálně. Tak jo, ještě ani tu cestu nemám hotovou, chud říká mi to dodělám, ještě jsem se k tomu nedostal. Nebyl čas, co, jsem to dodělal včera. Ale ta díra mě ta hodně vyvedla z míry, takže jsem to stejně nakonec neudělal. Zase. Skákej, kde je ta díra? Připravím si do klidu, kdyby tady zase po mě někde něco šlo. Tak ať to tak rychle tady můžu se smažit, tady ty díře se totiž hrozně spawnují gasti. A tady je ta díra, výborně. Už bych tu cestu měl hotovou. Když jsem se včera do konec nepřemohl, tak zase mě ta hra se ozvěd takhle, že mi to smaže několik čanků. A zrovna ještě v místech, kde, to, kde jsou ty čanky docela dobrý, že jsou. A dobře, já jsem se potom přetáhnul zpátky zálohu světa, jsem si ho obnovil, takže ho bylo zase v pohodě. A tam je Blaze. Co tam dělá Blaze? No dlouho tam nebude. Podívejte, hop. Jeden. O, ty já jsem mám trefil Pigmana. Tak to by nebylo dobré, to by bylo naopak moc, moc špatné. Nic. Zásah, konečně. Hele. Jichí, to mě baví. Vy mě hoši nechte. Já zabijím trošku někde jinde. Tam vás umírá dost a tady proti mě nemáte co říct. Tak jo. Je můj portálk. Kam to cestu najdím, kdy musím udělat. No, tím se mi do toho vůbec... Říkaj, když jsem se do toho včera konečně přemohl, tak zase mě vyvedla z míry, kam ta díra. Prostě díra až na bedrock. Kaj ty boky uříznutý a díráš na bedro. A můj tady koukám říct dost toho, že já jsem si to přísvědčil, že ani nemusel brát. A jedno. Hop. Co jsem to chtěl? A jo. Pojď. Jo, kde je to? Česta, je tady. Takže výborně, říkám tady ty potky, ale že si tady takhle naberu nějaký potky. Smrkový dřevo tady mám, takže si tady klidně doberu ještě tady těch 52. No, vem je. O, ty jsem seklo. Stombriky nepotřebuju, štěrk. Toho moc nemám. Ale to možná bude problém, páč, já to budu chtít spojit tady s tou cestou. Jo, jinak jak jsem jenom říkal, že jsem tady malinko hrál za kameru, to je tady to. Když jsem tady udělal tady ty cesty a tady jsem dosázal pár, tady jsem zasadil pár stromů. Tak ať to je trošku přírodněji. A udělal jsem tady ty plotky. Takže vám to teďka můžu skočit ukázat. Tak jako pojedu nahoru a ukážu vám to. Dneska to bude hodně relaxační, když to je stavěcí díl, tak to bude hodně relaxační. Prostě budeme stavět most. Mám už připravený design, takže jako vím, jak to chce, aby to vypadalo. Ještě ten design neskoušel, není to nic těžký, ale že bych to měl zvládnout. Takhle to vypadá, prostě nějaký stromy okolo, zasázený. No. Možná potom ještě prodloužíme někdy tady tu cestu, nebo to udělám už za kamerou, viď. Ale jo, park bude hotový. Dneškem ho budu moc prohlásit za úspěšně dokončený. No, tady je dokonce štěrk, výborné, že si můžeme natěšit. Tady je hodně štěrku. Takže o štěrk nebude taky nouze. Chtěl bych to potom spojit tady s tou cestou, že ten most je jeden portál, ten někde tam v těch místech, ne? Kde je ten portál? Ukaž mi, kde je ten portál. Jo, tamhle až. Takže tady takhle nějak povede most, tady takhle nějak ta cesta, tady to se skope, nebo se tady udělají schody a tam. OK, to půjde, to půjde. Tenhle strom padl, po mně skácím přímě vodí, jak je tady takhle stranou. No nic, tak ale je schody, schody, schody. A to je jedno. Já jsem vlastně tenkrát ten vodopád dodělával ručně. Ale vajíčko. Snesla vajíčko. A já mám farmu na vejce, takže mě už je nějaký vajíčko úplně ukradený.
Tak jo, takže schody. Já tady nemám schody. Já jsem viděl, že dělal všechny schody, no nic, tak počkej, jsem si těch 52 bral, ne? No, co jsi si bral? To je jedno. Tak s tou uděláme schody. A jak ten most byl vlastně široký? Takže tady to je 4, tady dejme tomu na... Když ten most uděláme 2 široký. Tak to je teoreticky na jednu stranu, takže ještě jedno, takže hop, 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 hop. Takhle, to je něho teoreticky stačí. Dřevo si nechám. Bude se hodit. Benoc? A to se mi vůbec nelíbí. Co je tam, proč nestřímili to je? Co to tam zase je? To ne, co to tu zase je tady to? Vody takhle stromy levitujou. A já jsem ho neskácel, to ne. Mám doma dost vlastního dřeva, když jsem tenkrát kácel les u vesnice. Tak tam teď mám dost normálního dřeva, já rovnou skácím i tady ten, než jsem toho kácení těch stromů. Pojď. To je pohoda s tou sekirkou. Skoro instantní. Tak jo. Teď to opracuju, pak už tam nějaký opracovaný dřevo mám, tak ať to zbytečně nezabírá další slot. Výčistce. No, výborně. 45 opracovaného dřeva, tam mám ve skladě jenom 9, takže si to bude určitě hodit. OK, já se vyspím. No, tady běhám furt do kolečka, jak mám nás. A tím jsem nic neudělal a 11 minut vydá pryč. To je dobrý, no. Takhle jsem to prostě udělal, hejď. No, asi si to je dobrý. Kladě jsem si se vzal miliardu sebou a nakonec jsem ty sebe vůbec nevyužil. Ježmar, kam se spíším, když si posteli. To je skvělé, tak první díl, tady jsem prostě zmatený a nevěděl jsem pořádně o čem mluvit a to. Pojď spí. Spíš, uspíš. Dobré, už spí. Běžet. Tak, takže chtěl bych to pokud možno rovně, což znamená tady, ale povede to až tady do ty úrovně, já už pro tu hlínu nejdu. Já už pro tu hlínu fakt nejdu, já už tam nejdu po tolikátý, zpátky. Takže je to na této úrovni, což znamená tam na tu úroveň, takže OK, že jdeme pokládat dřevo. Ještě je těch 40, to dřevo jsem si možná to, takže dejme tomu, že to budou ti dva široký, což budou zřejmě tady ty dva boky. Malinko se to seká, dobré. Uděláme to tři boky, ať je to stejně jako ten portál. Jo, udělám to tři boky široký ten most. Já jsem to udělal blbě. Já to udělal blbě, pane bože. Tady vlastně musí být schody. Op. No ten jdec tady můžu nechat jako pomocný a teďka to bude takhle ještě schody. V tom případě měla zase nevystačit ty schody, když to bude tři široký. Ne, uděláme to dva, kašu na to. Op. Takhle. A takhle. A to ještě na té druhé straně to udělám. To samý. Ale co je to z tohoto? Dobré. Teďka tady v té vešce povede mostík. Třeba dřevo. Na na na. Na na na. Že to dřevo jsou možná zbytečně moc, ale... Za chvilku tam budu, za chvilku budou už ty schody zase dolů. Ale to může být klidně i tady. Kažte? Jak by to tady vyšlo, že bych dal ty schody sem? Takhle jeden. A takhle druhý, já ještě potřebuji nějaký mezistupeň, takže pozor, takhle. Jo, pochopil jsem.
Pojďte mi, jak to tady mám udělat nějak jednoduše. A co mám se operuješ, teďka stejně nemůžu. Takhle? A už vám to sedí výborně, takhle, já jsem to měl bok posunutý. Potom tam bod to dám hlínu, ať ty schody přímo nelevitujou. Dobré, schody vyšly, měla tu hlínu tady, přesně dvě. Výborka. Jednu si půjčím ještě, děkuju. Nelíbila se mi to, ta díra. A tady to uděláme trošku přírodně, ať to navazuje ten most do té krajiny. Dobré. Pojď a dřevo jedeme, pokládáme dřevo. Dřevo vypučte. Potom věci z té druhy a tu postel a ty druhy přenesu do kameru. Už zpátky zase do svý báze, protože tady už to nebude vlastně potřeba. Rykle to něco budu potřebovat, to jsem již tak přinesu zpátky, ale zatím to tady nebudu nějak využívat. Výborně. A jsem bych ještě dal jednu hlínu, nebo? Co jsem udělat ze kýru z toho mostu? Vydám pod to ještě jedny schody, ale to je... A tohle jsem si vzal já málo. No, tam vlastně ještě, takže... A jakhle uděláme ještě jedno, takhle, hop. Potom to bude na druhé straně, tak samý, a budou na tom ty ploty. Tady na tom. Pěkně to sem, k tomu sedí, to jsem zjistil, když jsem stavěl ty... ten mostík přes ten vodní příkop tam vzadu u fontány. Ale jo, co tu je ta fontána. Sice přes ty stromy špatně, ale je. No, to dřevo, jestli to vystačí, jak to bude hodně těsný, a když to nevystačí, jak to nevystačí jenom o kousek. Jo, ještě jsem. Tak pojď. Jo, to dřevo tady. Co to tu zase je, tady to? No to není, tak co to tady zase je? Je tohle to? Už to není. Tak to. To, takto a zase jedeme na druhou stranu. Ale to mě nevystačí, to už vidím. Škoda, škoda. Těsný to ale bylo. No to bude hodně těsný, to mě nevystačí jako 5 už 6 maximálně. Již furt doufám v to, že to vyjde, ale jak se mi ty zásoby krátí, no tak... tohle to je tak břízovýho dřeva. A když tak tady skácíme jeden strom. No ty česky nejdu, když tam možná ještě nějaký dřevo je, ale tady si skácíme ještě nějaký strom, je to blíž. Tak pojď třeba ty, tady se mi líbíš takhle hezky, na kraji té řeky. Pojď, 24. Tady se s něčím vrátíme. Hop. Takže měl jsem to 24, tak schválně o kolik. Mi to nevyšlo. Pojď. Bo 6. Bo 6 dřev, mě to nevyšlo, tak... Jo, škoda. Škoda, že to nevyšlo. Takže teďka mě pušíte plotky. No. No, já to možná malinko ještě ten design pozměním. I když... Ale jo, já to ještě pozměním, já se ještě skočím něco vykratě, takže tomu to dřevo řezový možná vážně, a bude ještě stačit ani tady to z toho stromu. Se ještě tady skočím něco vykratit, a to vlastně z toho můžu vykratit všechno, se skočím vykratit schody. Přízový. Potřeba by to aspoň mělo stačit. Přesně to vyšlo, spočítal jsem to dobře. 12 schodů. Pevně stačí 12 schodů, asi ne. Potřeba ještě dřevo. Mám to nějaký břízový dřevo, já už tady mám žádný břízový dřevo. To je problém, to bude kurňa problém. No. Ty plotky to mě asi vystačí. Proč to tu si ještě takhle přiberu další stack. Takhle tady když spotřebovat těch 60. To mě stačí, hlínu si sem uklidit, nebo ještě... Tohle už zřejmě nebudu potřebovat. Dobré. Přemýšlím, co ještě.
Ale se hodíme takhle. Uf. Takže bloky, já potřebuji bloky, já potřebuji hodně břízy teďka. Díky bohu, že tady roste tolik. Proč tam nechodím pešky, že mám se od tohleto? Dělal jsem to do toho branchminu, neměl. A teď to mám tak, proč to nevyužívám? Ještě nějaká cena, nějaký ty břízy. Nevýhoda mi tady Birch Forest. Musím běhat po normálním lese a schánit co, že tě někdy nějaký břízy. Pojď ty, tady takhle, když jste stranou, tak půjdeš dolů. Morně. Dobré, a už za sebe zapálit sluníčko. Kolik mám? 25. Kaš? To už bude určitě stačit. Z toho půstaku ještě vykraftíme schody. To vždycky na 4 by to mohlo vyjít. Ještě 4x do každého slopu tam. A zároveň bude rovnou noc, takže... No, možná ještě brzo, ale... Než to vykraftím. Koukám, že ten strom už se zmizel. Znamínka tady žádný z něj nespadl, já ani přitom. Takže zrovna Fireforest tady mám. Říkal jsem tři, co? Hudba. A ještě. Jedno? Ještě jedno? Jo. 630. To už bude stačit. To se možná se teďka udělat zbytečně moc z těch schodů. A to je jedno. Musím ještě upotřebovat trošku na osvětlení. Nic, takže... Ano, teďka ukázat ten design, co jsem vymyslel. U nikoho jiného jsem to nikde neviděl, že se mě nikdo neobviní z kopírování. Pokud ano, tak si tak již tak pošlete rovnou i ten kanál, kde jste to viděli. Tenhle design. Já to dělám takhle dvojitý. Vlastně nebudu patlat. Teďka po kolika to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže hopo. A já čekám tam druhou stranu to dřevo. Takhle až. A je to tyhle dva. A tady. Pod schod. Schod. Dřevo. Dřevo. Potřebný. Ale bude rozčíl, asi jdu vyspavit, než se mi tady spavne creeper na tom mostě a zničí mi tady můj mostík pěkný. Myslím, že se začíná pěkně rýsovat, kaž? No. Čekejte, až to bude hotový. Čekejte, až to bude hotový. Co se bude líbit, doufám, že se na to bude líbit. Zníme. 22 minut natočí, ale já to klidně dneska přesáhnu, byť. Skvěle jsem se domluvený až za chvilku. Teď je 15.06, ale jsem s ní domluvený až o půl, takže to mám ještě dost času. Tak pojď. Nic, už tady ty potky. To. No to vlastně nemusím ničit, až on tam bude takhle, teďka tady já to. Hop, hop. Hop, hop, potřeba potom ještě ghoststone, mám vůbec nějaký ghoststone, já jsem ještě vlastně tady ty ekoješní série možná nebudu těžit nikdy ghoststone na kameře. Někdy taky musím udělat díl, že budeme jenom těžit ghoststone. Se vezmu silktač, co mám. V tom případě můžu dát i tady tím silktačem. Pozor, ještě jsem tady poty a tamhle poty. Takto, takto. Výborně. Výborně. Takto, ještě jedno, jo. Teď se to zaseklo trošku. Takhle, hop. Dva, tři, ještě to je takhle dělá. Dva, tři, ještě si můžu... A tady ještě chybí. Jedna, dva, tři. Tři. Uvidíme, jak to bude vysoký, tady to je zatím jenom takový můj odhad, jak by to mohlo být. Kdykoliv se to dá zvýšit nebo snížit, takže vlastně bude držet střechu. Jsou takový nosníky pro střechu. Kto? Sem? A.
se to nepovedlo. Škoda, už jsem, já jsem si říkal, že se mi to podaří celý mostí postavit bez takových miskliků. Nepodaří, škoda. Kráva mě tady neskutečně vadí. No výborný, běž od toho mostu pryč. Já ji zabiju. Můžu mi to spadal šídlo, hop. Měl si od toho mostu pryč. 55, kolik jsem měl? 53, 52, 50, ne. Tohle zahodím, páč to nechci, to je mi úzles. Čantík už mám. Jak to je ta vysoký, já jsem se chtěl podívat ze strany, jak je to vysoký pať. Dobré. No, no, přemýšlím si ještě o jedno zvýšit. No, co by to nebylo moc vysoký, já to možná nechám takhle. Když si přemyslím ještě vlastně jeden blok nad tím, jako by střecha. Jo, ale to nechám takhle vysoký. To je akorát. Takže já budu teďka potřeba nějaký pomocný bloky. Já budu to chtít udělat. Vlastně v podobný zájmu, jaké je tady to, čili postráhové bříza, tu mám. Ale to smrkový dřevo jsem si uklidil, já blbec. Tak já prostě dám a ty perly, když můžu udělat hop. A budu tam za dvě perly. Netka od toho. Je, slyšel jsem ji. Však já ji brzo zabiju, nebojte. Něco si skočím pro nějaký tady smrkový dřevo. Nějaký pomocní bloky, dobré. Potom ty svině. Neseš. Už si pro tebe. Ale tady je. Umřeš. Bohem. Aspoň máš tady XPčko. Tak pojďže teďka pomocní bloky. Co to mi pomocní bloky? To bude třeba tady ta hlína. V konci mě jeden box byl, výborný. Tu střechu malinko přesáhneme, takže počítaj v řízu. Vlastně nebude stačit, já už to úplně vidím. Výborně. Mám to sletěl. Tak to, ještě jeden blok. Je takto. Ještě o jeden blok, takto. Takto. A připravený takový design menší. Pocky. Yes. Ale došlo mě, že to tam to dřevo nepoužíš, takhle půjdu, že když spadnu na ty ploty. Loupí. Tak to už jsem se poučil, vybíjí se mi telefon, výborně. To je dobré. Už se mi vybíjí telefon. Pak ho připíjí na nabíječku. To nejde, ale... Patnáct, deset. Ok, já musím vydat ten čas. Zase ten blbej bod. Tak to. Teďka to je takhle, jo? Jedna, dva, tři. Tady. To mě aspoň vyjde, že to spojím. To jsem rád. A poslední blok. Dobře. To zase nevyšlo. To sežere boku. Ale čekáme, to bude takhle nákladný. Jsou ještě pár bříz, tak mě půjčte pár bříz ještě. No tu mám dost, jako. Těch jsem si vzal zbytečně moc. Mám řízovýho dřeva, co si furt beru málo. Tak pojď, ještě mi dej něco. A vykácíme tady tu řadu, tak pojď, ještě ty jsi tady v řadě. Tady ty půjdeš taky dolů. Nechci, aby tady debitovali koruny. Nějaký sapling, kde spawne. Kolik to mám, 19? To bych teoreticky mohl stačit, abych tam to spojil. S tím už bych mohl vystačit, tak pojď. Hop, hop, pěti hop. Tři nejdřív potřeba tady těch 12. A chci nahoru zase. Tak popište línu. Oba, jaká rychlovka. Línu. Hlína. Svatá hlína. Hop, parkovista. Skočím jeden bok, jsem dobrý. Ach jo, ploty. Já se s tím nepoučím. Už ne, nebo na dva příklady, jsou to vždycky na ten potek spadnu. No, ještě strach, to už mě vyjde. Chci akorát spojit tady ty dvě lajny dřev, takže to už mě vyjde určitě. Toho se nebojím. Teď jsem toho nakásal dost.
Dobrý. Tak já teďka je pušne to dřevo. Teď si dáme takhle pomocný blok a jeden to tady zvýšíme. A bude to jako taková střížka takhle. Tenhle odkopu. Takhle říkám, jako by bude pomoct střížka. A do toho jako by vlastně na to smrkový dřevo, potom ze spoda dám glowstony. A na ty podky dám nějaký torčky. Který nemám. A který myslím, že jsou ani v truhle. Páč se minule zase všechny spotřeboval. No potom zasadím nějaký stromy, ať to není úplně tak prázdný. Vlastně nikde jinde jsem to tolik nerozgrifoval, tam jsem zkácel jeden ten krajní, to tam nebude vadit, tady jsem zkácel tam ten, tam taky nebude vadit, říkám, krát jsem zasázím třeba dvě, tři břízy ještě. Tady takový prázdný, tady ten konec toho ostrova. Dřevo, dobře, mám. Opravdu se pro něco nemusím vrát, protože mi to došlo. Teda to břízový dřevo jsem nečekal, je to spotřebuje tolik. Vlastně dvakrát jsem musel těžit břízy. Až tak jsem si přinesl. Jako to břízový dřevo to sežralo extrémně. Co je takový zvláštní, no víš, ono je vlastně ani nejčastěji používaný. Tak to takhle jsem nepoužil. No, vypadá to jste špatně. Tady potom takhle na to zaskávám takhle na střídačku glowstone, prostě jednou doprava, jednou doleva. Já mám ty torčky, já se skočím sem natěžit, pokud najdu nějaký uhlí. Do té hory. Káš, najdu tady nějaký uhlí? Perle. I need ender pearls. Tak pojď. Zase mi za chvilku dojdou i ty perly. Ty už se má přijít, nemůžu páčit. Vzal jsem musel vracet domů. Do ender chesty. A vlastně říkal, že ještě uděláme tu cestu, co? Máme na to čivo 30 minut. A ještě hodně mám třeba skevat sem na Skypeu a ty jo. A ještě nemám hotový ani ten most. Dobrý lak. A tak vidíte, jak právě těžím uhlí, takže vem na točky a aspoň ten most budu moci konečně dodělat úplně celé. Kolik mám uhlí? 37. Děláme ze 16. Já nemám tyčky. Omg, mě jedné, já nemám tyčky. A to není problém, páč dřeva mám lidka ku podivu dost. Uděláme si takhle tak torček. Dobré. Ale ještě ani nejde jak vidět, že by to bylo nějak vytěžený brutálně. Já ten mostík vypadá dobře, co si myslíte? Já si myslím, že vypadá dobře. Jo, možná ještě trošku tady ty začátek a ten konec, tam trošku, že to tam moc nesedí, jak to přečuhuje. Tam možná ještě spustím jedny potky, jo? To udělám, že tam spustím ještě jedny potky na ten první blok. To udělám teďka ještě. Je to ještě malinko předělám ty potky, ale až se vyspím. Teď se půjdu vyspát, co mi tady nic nespavne, nerad bych to ještě s něčím fajtil. Víš třeba ten pavok v té fontáně ve skladě, ještě tím jsem nefajtil, ten se zabil sám. Vůbec. Napiju se. A jak koukám do ty kytky, tak mám 60 fps. Proč mě to vždycky spawnuje jako blbě? To jsem to chtěl. Jo, vlastně ty potky prodloužit. Teď ještě malinko předěláme tam nahoře design, ok. To nebyl zase takový problém. Malinko to tady ještě předěláme, hop. Tady místo toho bych potřeboval dát dřevo, abych to potřeboval posunout tohleto. Celý. To znamená, že to půjde sem. Když teoreticky nemusím toho boh posouvat takhle. A nemusím. Když jsem dal dřevo. To vlastně není poznat vůbec, což je dobré. To je dobrý. Tak to nemusím obok posouvat, může to klidně zůstat takhle. Tady to můžu spojit takhle, hezky. Jo, s tím tím bude problém. No vlastně nebude. Tak jak ta faška praskla. Takhle. Mám možná bod blízko vedle sebe, ale to je jedno.
No to možná ani nebude vypadat tak špatně. Ukáž? Sloupek? Tady to pravděpodobně dodělám, tady ten půstak, co jsem měl. Ukáž? No, myslím, že to vypadá líp, potom se na to ještě mrknu z dálky, jak to bude vypadat. A já si myslím, že to bude lepší než takhle, než jak to bylo předtím. Že tady to se odkope. Tohle se odkope. Tohle se sem položí, tohle se sem položí. A tohle se dodělá. Tak to. Tak to je teďka ještě tenhle ten sloupek. Pojď. No, další, ale že další stack. Takhle. No, ještě jeden. Teďka takhle to rovnou spustit tady odsaď. Dobře. Vyrovnat, poslední dva. A poslední. Hop. Dobré. Mrknu se na to z té dálky, jak to vypadá, už tam je perly. Potom tam ještě doděláme točiky, no to možná dodělám rovnou. Ať to na to můžu pohádat na finální výsledek už. A výborně, trefil jsem se na most. Jdeme ty točky tady. Fakt. Takhle jsou naproti sobě. Tady jsou dvě, tady jsou jedno. Je. To nepřesný, nepřesný. Takhle dvě, dvě, výborně. Dvě, dvě, aby byly vždycky po stranách vedle toho. Takový vodítku, kam to vždycky položit. Tak to. Tak to. Takhle to dodává trošku atmosféru, ty torčky, to vždycky jako po stranách zapíchnutý, mě vždycky přišli, že dodávají takovou lepší atmosféru. Tady to nevypadá špatně, to uděláme takhle, a není to tak nápadný. No i to ještě posoudíme, ale... Pádě tady to pomohlo. Co uvidí, jestli to bude vidět ještě i z dálky, jak to pomohlo. Kaš na strom, já se chci koukat do les, to chci nechat jako překvapení. Skra, nový strom. No, no, já si myslím, že to teďka vypadá i líp. Že to fakt pomohlo, ukažte, když se na to takhle ještě přizumuju. Jo, já si myslím, že to vypadá líp takhle. Schválně mi napište svůj názor, co si o tom mostě myslíte. Vlastně to je druhý most, který takhle tady v tomhle spray stavím. První byl vlastně přes tu díru tam. Jak mám natočil 37 minut, už cestu udělám za kamerou. Nebo dobře se... Ne, udělám to za kamerou. V příštím díle se tomu... V příštím díle se budeme jmenovat zase už něčemu jinému. Teďka byly vlastně... Dva nebo tři díly dokonce možná těžící jako takový exploringový, takže zase... Teďka bude tak jeden nebo dva díly, ještě nás čekají stavící. Ještě se ale musím rozhodnout, co budeme stavět. Počkej, vlastně státý díl, to jsme stavili ten strom. Že vlastně ne? To ten strom mě to trošku rozhodil teďka, počkejte. No to je jedno, ale to uvidím, jak to bude vypadat, to... Já se potom všechno projdu ještě znova. A pošlu sem. Takhle pěkně při pěkný hudbě to ukončíme. Hop. Ty já si myslím, že až se sem třeba za půl roku někdy podívat, jo. Já to úplně vzpomínám hezky. Myslím si, jak já to tam pro ještě kukoči, děkuji vám za schýnutí, dneska jsme udělali zase pěkný kus práce, myslím si, že se to vyplatilo dneska se mi tady to postavit, tak jo. Čili já jsem s vámi tam pro ještě kloučit, no, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám líbilo to, co jsme dneska postavili, tady ten pěkný mostík. Mně se líbí. Mně se líbí a rád si přečtu vaše názory na něj v komentářích nebo v soukromých zprávách a já se tam s váma pro ještě kloučím, ještě jednou a děkuji za schýnutí a zase někdy. Ahoj.